Prolog. Lenny nedávno oslavil 30. narozeniny, avšak díky štíhlé postavě a chlapeckému úsměvu vypadal mladší. Když byl bez uniformy a navíc nakrátko ostříhaný a opálený jako právě teď, lidé mu hádali o pět let míň. Pracoval jako stewart. Jeho povinnosti v letadle byly rozplánované doslova na minuty, čemuž se zpočátku jen těžko přizpůsoboval. Obzvlášť nesnášel spěch, který na palubě vládl během krátkých letů. Od jak živa měl rád klid a pomalejší tempo. Dovolenkové bezčasí na Maledivách si proto maximálně užíval a s veselou rezolutností odmítal veškeré prezidentovi pokusy stanovit jakýkoliv, byť i poměrně volný denní plán. Václav Klaus, jako správný konzervativec, měl naopak rád pravidelnost a rituály. Například, Plaval vždy před snídaní a po snídaní si každý den dvě hodiny četl. Nikdy ostatně nechápal, že se někomu nejlépe pracuje v noci mezi dvanáctou a pátou. To pro něj byly smyšlenky a nepravdy. Nejlépe se přece pracuje, když je člověk vyspalý, když je svěží ráno a do okna mu švitoří ptáci. Jakkoliv ptáci dávno zpívali, veškeré Lenyho aktivity stále připomínaly pohyby Lenochoda a zjevně se řídili pouze hnutími mysli, otupělé horkem a alkoholem. Namíchal si druhý rum s kolou, došel si prosešit se svými zápisky, říkal mu super tajná kniha. Ale potom na lehátku na stěné terase usnul. Po čtvrt hodince se probudil, sešit i nevypitý long drink malátně odložil a udělal na pláži několik ledabilých snímků. Fotil volavky, květiny, lodě a ryby. Prezidenta fotit nesměl. A tak to dělal jen tajně. Nakonec se došoural do bungalovu pro potápěčskou výzbroj a s fotoaparátem v ruce se líně brodil k jedné styčí, které označovaly písčitý průchod mezi ostrými korály. Nasadil si brýle a ploutve, Zamával Václavovi, zanořil hlavu do Tyrkisové vody, položil se na hladinu a nechal se unášet mírným proudem. Prezident se mezi tím vrátil k Boukrově autobiografii Orwella. Nikdy neuměl svůj život dělit na práci a nepráci. Jenže tentokrát na dovolenou jet musel. Nebylo vyhnutí. Na rozdíl od svého předchůdce, jaksi nevěřil, že se problémy dají řešit svoláváním světových konferencí. Ironicky se už klíbl. Ne. Rozhodně nebyl z těch, kdo věří, že se dá vládnout humanistickými apely. Ale spojn tu tedy co nejvíc pracoval. Orvela četl s mimořádným zájmem a jako vždy si některé pasáže podtrhával. Ale až dosud ku podivu neudělal ani jednu nesouhlasnou vlnovku. To je opravdu vzácné, říkal si. Když znovu zdvihl oči k rozhraní průzračně světlé a temně modré vody za korálovým útesem, nikde Leny ho neviděl. Asi 100 metrů odtud kotvila motorová jachta, které si všiml už včera, ale jinak v moři široko daleko nikdo nebyl. Nad bílou tříští jedné z vln přelétla volavka. Václav Klaus se dosud domníval, že se Leny co si potopil. A dál pohledině pátral očima v přesvědčení, že se jeho mladý milenec musí každou chvíli vynořit. Avšak v příštím okamžiku prezidentovu bezkrze racionální mysl prostoupilo vědomí, že Leny je mrtvý. Neměl proto žádný důkaz, ale byl si tím jistý. Václav Klaus pocítil úlek, strach a uznání. To bylo opravdu profesionální, konstatoval v duchu. Věděl, že dříve či později se to stane. Jen netušil, že to bude takhle brzo. V mnoha ohledech se mu ulevilo. Od jak živa snášel neštěstí lépe než druzí. Byl v tom i kus jeho sportovního ducha. Sport byl pro něho nesmírně důležitý. Když závodil na lyžích a minul branku, nikdy to nevzdal. I se spožděním pokračoval do cíle. Jak sám přiznával, citu nikdy neměl na rozdávání. Čtvrtek. Kapitola 1. Všimli si ho na cestě ke Hřbitovu. Brutál okamžitě zpomalil, aby si opilce mohli lépe prohlédnout. Seděl, či spíše ležel, u boční stěny autobusové zastávky. Strašák i Brutál logicky předpokládali, že teď ve dvě ráno už žádný spoj nejede. Pokračovali ještě asi 300 metrů a odbočili na lesní cestu, kde byla tma natolik hluboká, že modrou dodávku nemohl nikdo spatřit. Potom se po silnici pěšky vrátili k zastávce. Strašák do bezdomovce kopl špičkou Kanady, ale muž se ani poté neprobral. Zjevně byl úplně na mol. Po úzké silničce až dosud neprojelo ještě ani jedno auto. Muži bez domova bylo 56, ale vypadal na 70. V jeho životě se horší a lepší období dlouho střídala, avšak posledních deset let to byla už jenom mizérie. Hnědé, manšestrové kalhoty a tří čtvrteční vlněný kabát dostal v asilovém domě sice teprve před měsícem, takže z dálky vypadal skoro normálně, jak se vyjádřil strašák. Ale když přišli blíž, nemohli si nevšimnout typických znaků bezdomovectví. Špinavých, sešlapaných polobotek, mastných vlasů a prošedivělého strniště, jakož i doruda spáleného zátilku lidí, kteří nedobrovolně tráví celé dny venku. Ale hlavně, cítili ten nezaměnitelný zápach. Pach moči, potu a kdo ví čeho ještě. Já se pobliju, řekl strašák. Špína týhle země, pravil brutál přesvědčeně. Vytáhl mobil, přepnul fotoaparát do režimu videa a snímání nastavil na noc. Každou akci si vždycky natáčel, ale nebyl takový idiot, aby ta videa pověsil na YouTube. Nahrávky byly určené pouze prověřeným členům neonacistických srazů. Strašák si kolem obličeje omotal šálu s nápisem Kombat 18, do čela si stáhl kapuci bundy a očrouboval u závěr kanistru. Můžeš, řekl Brutál a stiskl nahrávání. Strašák zaváhal. Jejich pohledy se střetly. Jestli nejseš přesvědčený, že děláme správnou věc, tak to nedělej, Nepřestával točit. Taberna de Antonio Sanchez, Messon de Paredes 13, naskočilo mu znovu v hlavě. Té adresy už se nejspíš v životě nezbaví. Jsem o tom přesvědčený, odpověděl strašák. Naklonil kanistr a začal polévat tří čtvrteční kabát a mančestráky. Taky na ksicht, upozornil ho brutál. Benzín v očích bezdomovce probudil. Pokoušel se posadit. Jeho výkřik prořízl noční ticho. Dělej, vypal ten vřet! Autodafé. Tak to mu říkala španělská inkvizice, když upalovala židy. Veronika mu toho o Španělsku napovídala hodně. Náhle uviděl její tvář. Světlé vlasy, pihovatý nos, piercing. Tetování na zadku a v klíně. Na Veroniku teď myslet nesmí, nařídil si Brutál. Strašák škrtl zápalku a hodil ji na záda bezdomovce, který se mezi tím dokázal postavit. Z lidského těla se stala pochodující, ohnivá koule. Na ten zvířecí křik nebyli připraveni. Ani Fight Camp je na něco podobného nepřipravil. Pořád máme rezervy, pomyslel si Brutál. Padáme, zaječel. Sprintem se rozběhli naspět k dodávce.